Mám radost, protože mám novinku. Mám nový e-mailový 10denní kurz. Jde o to, že se naučíte po jednotlivých krocích kreslit a každý den dostanete jeden e-mail a cvičení k tomu. Je to super, že můžete trénovat každý den, ale pokud by se vám to nehodilo, můžete se k mailům vracet. Co se naučíte? Naučíte se kreslit jednoduché postavičky, rámečky, bubliny, udělat si nějaký zápis pracovní nebo pracovní listy a vyzkoušíte si kreslit různé tvary, které můžete kombinovat a vytvářet si poznámky do deníku, do diářů a podobně. Takže i když si myslíte, že nemáte talent na kreslení, stačí vědět jak na to a taky dostanete tipy a triky, jak své obrázky vylepšit. Podívejte se na web www.edu.cz do e-shopu a tam najdete Doodle kurz. Případně ho taky najdete v složce webináře. Mějte se fajn a těším se na vás. Ahoj!